Takže ahoj, vítejte u mého dalšího videjka. Chtěla bych vám teďka představit moji novou Monster Hajku. Jmenuje se Jennifer Longová. Tak dostala jsem jí k 12 narozeninám. K sobě měla hřebínek. Dál tady měla kabelku. Tak měla ocas. Budu sundovat, protože se tam blbě nasazuje. Měla ještě takové zeleno-černé vlasy. Líry, takové černé. Potom měla takový náramek. Potom měla ještě takové stojanek. Měla na sobě činosy, takovéhle naušnice v podobě lucerny, takovou fialovou vrtěnku, takové chlické zelené boty, takovéhle. Dál měla na sobě takové červené kalhoty, legíny a měla takhle ještě srdíčka. Dál tady takové nehty dlouhé. Vypadá, no. Takové fialovo-zelené tričko s takovým černým opaskem, na něm takové tvary. Tady takhle na vlasech měla gumičku. Pak takovou zlatou kůži. Takhle. Tady na oce jsem měla takový peřin, nebo jak to mám říct. Prostě jenom takhle přirostl k tomu ocasu. Omlouvám se velice. Tady ještě hřebínek. Tady na tom jejčko jakoby. Potom ještě tady kabelka. Doufám, že jsem na nic zapomněla. Jo, a ještě tady měla k sobě takovýto natýsek. Takhle. Tak se dá jako otevřít. Tady na tom byla taková lepka je. A tady ze zadu takový drak, žlutý. Tak. Tady ještě panenka. Tady ze zadu vám ještě ukážu. Takhle. A to drží ten ocas. Takže děkuji za shlédnutí. Dejte like, dislike a koment. Ahoj!